Už jste stichli, že my tady nemáme mikrofon. A vy už to znáte. Herci musí nahlas mluvit a vy nesmíte ani špitnout. Musíte to vydržet. Zvládnete to? Tak já budu koukat, jestli to zvládnete, jestli jste šikovní. Tak, my vás tady vítáme. My už jsme loni pro vás zahráli na konci roku pohádku. Pamatuje si někdo jakou? No. O jednom Honzovi, který šel hrál na dudy. Tak, o jednom klukovi, který hrál na dudy, že jo, výborně. A potom jsme ještě hráli jednu pro vás, pamatujete si to? No. Mrazíka taky. No vidíš to, my hrajeme vlastně tři, já jsem to úplně zapomněla. A ještě jednu jsme šli za vámi, vy jste byli prvňáčci do tří. No. Jako? A čo? Povídej. O červený karkulce ještě, nebo o první povídalo. Tak, a my dneska pro vás máme pohádku úplně jinou. My pro vás vždycky dětičky hrajeme zadarmo, protože jsme ochotníci a ochotně rádi hrajeme pro vás, abyste se pobavili. Dneska děkujeme, jestli jste někdo přispěl, protože to není vůbec pro naše herce ani pro mě, ale je to pro nemocné dětičky. Víte, co je to stonožka? Co to znamená? Co to znamená, že naše škola je stonožková? Věděl by někdo? Proč tady máme ty akce, máme tady trhy? To nevadí, já vám to řeknu, abyste to věděli. Je to proto, protože některé děti jsou nemocné a mají takzvanou Crohnovu nemoc. A my jim tím, že zahrajeme dneska divadlo a vy jste podpořili malou částečkou peníze, nebo že bude koncert, odpoledne paňučka Harajdová bude v kostele, budou tam zpívat i někteří učitelé. Tak se můžete přijít podívat po 4 hodin. A to je všechno na podporu výzkumu na léky pro tyhle děti, protože ta nemoc je bohužel, Jiříku, nevyléčitelná zatím. A ty dětičky mají velké bolesti bříška. A proto my jsme se rozhodli, když nás poslovala paní učitelka Petříková, která je tady za školu manažerkou pro stonožku, že se budeme snažit zahrát co nejvíc vystoupení. My dneska hrajeme 4 a vemte si to, jak jste unavení, když se hodinu učíte, vidíte? Je to tak. A teď si vemte, že tyhle děti mají 5 minut pauzu. Nestačí se pomalu ani vyčurat, co pro vás budou hrát. A hrajou jedno divadlo za druhou a musí si pamatovat text, musí si nosit sami kulisy, protože my nemáme kulisáky. Musí se převlíkat různě, takže držte jim palce, ať se jim to povede. Já vám přeju hezký zážitek a my budeme hrát pohádku dneska na téma o zemi, kde nikdo nikoho nemá rád a uvidíme, jak to na konci dopadne. Ano, tak dávejte dobrý pozor. Zemi lupiny žili lidé, kteří se starali jen sami o sebe. Nezajímalo je, jak se daří sousedům a spoluobčanům. Vesmívali se neštěstím druhých, a to hlavně starým lidem, nemocným a dalším chudákům. Co se tu válíš, bábo? Proč se tu potloukáš po městě, vtáhni odsud? Takový lidé by se neměli chodit, měli by je policajti vyhnat. Lidé, pomozte mi, nemohu se zvednout. To bysme si o tebe šaty uvazali. A co tady vůbec děláš? A co tady chceš? Mám hlad a nemám peníze. Dejte mi prosím najíst. To tak ještě živitě budeme, sami máme málo. Táhni odtuď. Lidé odejdou a babka odkouká. Stojí skupina lidí u krámu a kouká se na 3 malé, otrhané děti. A z krámu vyleze tlustý prodavač. Co tu pohledáváte, vy cházko nezvedená? Chcete mi snad něco ukrát, zmiš se odsud. Pane, my nekrademe, my jsme ze sirotčince. Máme hlad a je nám zima. Pane, dejte nám prosím trochu najíst. My vám uklidíme krám a budeme vám pomáhat. Jen nám dejte trochu jídla. To tak darmo žrouti. Krmit vás nebudu a uklízet, to by se mi něco ukradli. Ne, ne, my nekrademe, my jsme ze sirotčince. Nemůžeme za naší bídu a za to, že nám zemřeli rodiče. My jsme nic nezavinili a za to vy nejste dobří.
tak uští do města. Táhněte opět. Lidé odejdou a zůstanou jen děti. Je před Vánoci, mají chatrné oblečení a je jim zima. Proč jsou lidé na nás tak zlí? Vždyť jsme jim nic neudělali. Často si vzpomínám na doby, kdy ještě maminka s tatínkem žili. Měla jsem se u nich dobře. Od Ježíška jsem dostávala plno dárků. Jenomže potom maminka onemocněla a zemřela. A rok po ní zabil i padající strom tatínka. Tak jsem skončila v sirotčinci. A v sirotčinci dostávám jenom vejprask. Moje rodiče zabil blesk na pastvě. Vždycky jsem se dobře měl a dobře najedl. A tady v sirotčinci nám má stačit krajíc chleba na celý den. Moje rodiče zemřeli, když jsem byl ještě malý. Pak jsem byl u babičky a tam se mi moc líbilo. Bylo mi tam dobře. Ale pak zemřela i babička. A já jsem skončil jako vy. Tady v sirotčinci. Já mám nápad. Utečeme ze sirotčince. A tím pádem rovnou i z města Něka, kde jsou hodní lidé. Máš dobrý nápad. Půjdu s tebou. A co ty, Aničko? Já jdu taky. Děti jdou lesem, je jim zima a mají hlad. Jsme se zabloudili a neví kudy kam. O, je zima. Musíme se odtud vymotat, nebo tady umrzneme. Co budeme Pepíku dělat? Jo, mám nápad. Musíme rychle chodit, aby jsme se zahřáli. Tak jo. Děti teda jdou lesem a najednou Frantíku křikne. Podívejte, světýlko. Děti jdou ke světýlku, před nimi se objeví chaloupka. Pepík zaklepe a z chaloupky se ozve. Pojďte dál. Když děti vstoupí do chaloupky, uvidí vysokého pána s vysokým kloboukem a zvou se. Pojďte dál, posaďte se. Jistě máte hlad, přines vám kousek jídla a čaj. To je hodný člověk. On nám neubližuje a neposmívá se nám. Tady bychom chtěli bydlet. Řekněte mi, kdo vlastně jste a co tady pohledáváte? Děti dlouho čarodě vyprávěli o tom, co jim lidé dělali ve městě. Ale čím víc mu vyprávěli, tím víc byl čaroděj zachmuřený. Dovolte, abych se představil. Jsem čaroděj Dobromil. Ale nebojte se, já nejsem zlý. Ale to, co jste mi řekli, tak to se musí potrestat. Čaroději, nikoho netrestej, my jim odpouštíme. Ale no tak, potrestat se musí. Zavolám svoji kamarádku Stonožku. Stonožko, potřebuji tvou radu. Raz, dva, hop. Raz, dva, hop. Stonožko, jak potrestat lidi ve městě, který se něčeho neváží? Já bych je potrestala takhle. Nad městem budou černé mraky, nepřijde tam sluníčko, neporoste jim tam obilí, budou jim tam hynout dobytek, a co nejhorší, nepřijde Ježíšek. Čaroději, to je moc krutý, to si lidi nezaslouží. Ale zaslouží a tak to bude. Druhý den byla ve městě pohled. Lidé chodili od stánku ke stánku a najednou jeden starý pán uklouzl. Podívejte na toho dětka, to je legrace. Jak se tváří, snad tě ty trhany něco nebolí, nemáš sem chodit. Uhni, překážíš slušným lidem. Pan starosta. Vstávej, vagabunde, neválej se tady jako prase. Koukej, ať už tě tu nevidím. Ha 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 ha!
urážíte si jeden druhého. Posmíváte se chudým a bezmocným. Za to vás čeká trest. Na dně sem budou černé mraky. Slunce vám zajde, neurodí tam žádné obilí a zvířata budou hynout. A to nejhorší, nepřijde Ježíšek. Takhle vás za vaši nadlutost a nafoukanost trestám já, čaroděj Dobromil. Obloha se zatáhne a lidé se rozejde. Druhý den byl štědrý. Lidé se na náměstí sešli, ale viděli jen opadaný stromeček bez ozdob a pod ním žádný dár. Uběhlo to. Lidé se potkávali s klíčení pohromou, která je postihla. To je hrůza, nic se neurodilo, žádný obilí. To mi povídej, sousedovi Jojzovi nedojí kráva, takže není mléko. To je hrůza. Mně chcípla koza a starostovi chcípla prasle. A pan starosta, ještě se čaroděje nebojíte? No, co teď budeme dělat? Byli jsme nadutí a zlí. Je na čase požádat o odpuštění. Čaroději, odpusť nám. To byste chtěli, holoubkové, ale já vám neodpustím. Čaroději, odpustím, nebuď jako oni. No dobrá, ale co teď? Zavolám kamarádku Stonožku. Stonožko, potřebuji tvou radu. Neboj se, Dobromile, já to vyřídím. Raz, dva, hop. Raz, dva, hop. Už jste byli potrestáni dost. Když slíbíte, že se polepšíte a tím, kterým jste ublížili, tak vám dobře.